Ahoj všichni, tohle krátký video bude o malém mikrotoolu od společnosti Real Avid, který je svojí konstrukcí zaměřený tak, aby nám co nejvíc pomohlo s naší AR-15, takže jdeme na to. Konstrukce tohoto mikrotoolu je udělána z nerezu, což vděčíme, jelikož se nemusíme bát, že nám to časem odejde. No a máme tady celkem 18 toolů, který můžeme používat. Hezky po pořadě, nahoře samozřejmě si to můžeme zavěsit, dát to na klíče, nebo si to pověsit třeba pomocí Dčka, malý karabiny někam do střelecké tašky, jelikož něco takového bychom měli mít vždycky s sebou, dost nám to pomůže. Máme tady samozřejmě otvírák na lahve, tím jsem samozřejmě nemyslel to hlavní, co nám pomůže, ale je fajn ho tady mít. Zároveň to funguje jako karabina. Tady nahoře máme malinký plochý šroubovák. Když půjdeme dál, narazíme na malý pravítko a samozřejmě spoustu dalších věcí. Nahoře máme škrabky například na zápalník. Když půjdeme dál, narazíme na tu rotační část, kde máme vlastně škrabku. Když to stiskneme a otočíme, máme tady úpravu předních měřidel. V dalších pozici máme pin tool. A tady máme škrabku nebo takový cutter, například na nějaký parakordy, něco podobného, takže za mě úplně super. Máme tady dále několik různých vnějších šestihranů, včetně 5 mm a pár dalších. Takže jak jsem říkal, je tady spousta různých věcí, které můžete používat právě na vaši AR-15, ale pochopitelně i na jakoukoliv další zbraň, kterou se budete mít, takže se nemusíte bát, že byste takovýhle mikrotool měl mít 10, jelikož samozřejmě se to dá přenést a použít i na něco jiného. Přátelé, děkuju moc za pozornost, mějte se krásně a u dalšího videa se na vás budu těšit, takže ahoj.